Revy, nasad si helmu. A, vidím, že už máš. No, jasně, že mám. Požaď kamera, mi skončila, to už se blížíme k planetě. Radšej si nasad helmu. A, vidím, že už máš. Jasně, že mám helmu, bezpečnost především. To prdele, vypadlo mi to. Už se blížíme k planetě. Revy, nasad si masku. Masku, jasné, masku, ježíš, helmu. Už se blížíme k planetě. Revy, radšej si nasad planetu. Už se blížíme k planetě. Revy, radšej si nasaď masku. Aha, ty už máš. A došla mi kamera rovno, to rozdíl, to to povedal dobre. Už sa blížime k planete. A prohovoril si tam. Už sa blížime k planete. Došla mi kamera. Už sa blížime k planete. Došla mi kamera. Dramatická scéna. Dobre, dobře. Už sa blížime k planete. Revy, nasaď si masku. Masku, jasné, masku. Pane bože, obrovská trhlina v trupu. Hrozná zima, musíme to nějak utěsnit. Kámo! Co? Kde to zase jsme? Musím to rychle nějak zatěsnit. Ano, aspoň myslím. Co za to stalo? No, havarovali jsme. Naše záchranná loď se roztrhla na dvě půlky a přišli jsme o velitele ochranky. A na týto... jak to je slovensky, tak to nemůžu říct úplně přesně. No. Tu trhlinu tam máte určitě, už od doby, co jsme přistáli. Tím pádem usuzuju, že na této planetě je pravděpodobně dýchatelný vzduch. Jinak byste už dávno zemřel. A jak to, že vůbec víte moje jméno? Ne. To už kličíme zera. Počkej, co? Jak to znamená? No, tu trhlinu tam máte určitě už od té doby, co jsme přistáli. A jelikož stále žijete a venku je obrovská kosa, usužuju. No, venku sice zima je, ale pravděpodobně na této planetě dýchatelný kyslík. Kyslík, hovno, tyjo, ne. Ale to si, dobré, kyslík, to by šlo, ne. No, dýchatelný kyslík, to je blbost. Ej, dýchatelný kyslík. Je možné, že by to prežil. No. Nechci být posel špatných zpráv, ale z mojeho doktorského hlediska... mám to říkat si česky, ne? Jo, no já nevím, jak chceš. No, tak. By už nemuseli být. Berte to z toho jiného úhlu. Nestratili jsme jen jednoho člena, ale celou posádku. Vystartovali všechny záchranné moduly. Musíme všechny najít. Nemůžu si představit. No. Přesně tak. A s hledaním začneme hned teraz. Hned teď? Když je ta buška. Buška. Stroskozance. Musím přesměrovat všechnu zbylou energii z naší lodi a vypnout podporu života. A to nás může stát život. Dobrý den. Jehova máma. Jsem lékař a ne mechanik. Ale zvládneš to, ne? No, můžu to zkusit. Ale je tady ještě jeden problém. Pokud přesměruju všechnu energii... hovno. Žít. Ale je tady ještě jeden problém. Pokud spustím radar, budu muset přesměrovat všechnu zbylou energii z této lodi do... toho procesu. Ne. Ale je tady ještě jeden problém. Pokud zapnu radar, bude to jen na jednu... nebo více vteřin, do píči. Ale dobře si to za... Kapitáne, na radaru... Kapitáne, na radaru jsme zachytili nějaký objekt. Může se jednat o stroskotanou loď. Loď. Je přibližně tímto směrem. Loď. Trita. Kapitáne, na radaru jsme zachytili nějaký objekt. Může se jednat o opuště... hovno. O hovno, může se jednat o hovno v zimě. Kapitáne, signál signál se posral.